Děkuji. Dovolte mi, abych při této příležitosti zahájil poděkováním. Já bych rád poděkoval Jiřímu Rusnokovi a jeho vládě a především tedy při této příležitosti Jiřímu Rusnokovi jako premiérovi za práci, kterou v této náročné a odpovědné funkci odvedl. Chci připomenout, že vláda Jiřího Rusnoka nastoupila v situaci poměrně velké politické nestability v naší zemi. Bylo to v okamžiku, kdy se zhroutila vláda Petra Nečase. V poslanecké sněmovně nebyla v té době žádná jasná parlamentní většina a nebylo také ani zřejmé, jestli se podaří prosadit v té době myšlenku předčasných voleb do poslanecké sněmovny. A já jsem přesvědčen o tom, že vláda splnila ten mandát, který podle našeho názoru mít měla. To znamená, byla vládou přechodnou, ale vládou, která měla především zajistit fungování státu, běh státu, tak, aby Česká republika mohla i navenek, ale samozřejmě i dovnitř, z hlediska vládních struktur, fungovat tak, aby občanům byly poskytovány kvalitní veřejné služby a mohli se na stát spolehnout. Vím, že vláda přechodná tohoto typu nemohla vyřešit všechny problémy, které se tady nashromáždily za minulé roky. To se prostě z časového hlediska zvládnout nedalo. Navíc vláda za sebou neměla jasnou většinu v poslanecké sněmovně a těžko mohla mít nějaký ambiciozní legislativní program, takže se soustředila zejména na exekutivní kroky a tady si myslím, že na řadu věcí konec konců i nová vláda bude moci navázat. Takže ještě jednou děkuji Jiřímu Rusnokovi za to, co pro Českou republiku ve funkci předsedy vlády vykonal. Já jsem rád, že jsme se dnes dohodli na tom, že pokud budou některé otázky, které ještě budou potřebovat konzultaci z pohledu nové vlády a nového vedení, že Jiří Rusnok bude k dispozici a že spolu některé otázky budeme moci v budoucnu i probrat. Současně jsme dnes zmínili některé agendy, které logicky přechází z odcházející vlády na vládu novou. Musím říct, že ta témata se hodně týkala evropské role premiéra a evropské agendy vlády jako takové. Čekají nás poměrně náročná jednání na úrovni Evropské unie, které se budou týkat zejména budoucnosti naší energetiky, budoucnosti našeho průmyslu a to jsou témata, které pro novou vládu budou určitě velmi důležitá a velmi závažná. Přebral jsem dnes klíč v rámci tradice od korunovačních nebo od místnosti, kde jsou uloženy korunovační klenoty a mohu vás všechny ujistit a informovat o tom, že v zápětí potom, když jsem ten klíč přebral, tak předpokládám, že byl řádně a důkladně uložen tak, aby nebyly nejmenší pochybnosti, že tento klíč tady bude vždycky k dispozici. Tolik z mé strany a platí, že informace o průběhu prvního jednání vlády budou poskytnuty na samostatné tiskové konferenci. Teď v okamžiku, kdy se s panem Rusnokem rozloučíme, tak začne první jednání nové vlády. Děkuji, děkuji pánové. Tak jo, děkujeme.